Yes. Let's go! Listen a me. Dime. Ty kráso, Ježíši, to vypadá tak, oh, můj bože, jo. Jestli ti někdo někdy říkal jakoby nějaký strašně takovýhle, vykašle se na to. Ahoj, já jsem Diviška a vítejte u nového videa. Dneska opět fotíme u mě doma influencera, tadyhle Péťu. Ahoj, ahoj. Péťu. Péťa je tiktokerka, takže jestli ji nesledujete na TikToku, tak určitě utíkejte. A samozřejmě nás obě dvě sledujte na Instagramech, no jdeme na to. Takže to je úplně první focení? A rovnou s náma, tyjo, chudáčku. Jsme u první fotečky, kde bych strašně ráda. Teď si málem spadla, neříkej mi, že si nespadla, teď málem. Každopádně, u první fotečky bych strašně chtěla ukázat, jak Péťa má krásný úsměv a jak je nádherná. Jenom klasickým portrétem a potom z dálky, jak vypadá ve skutečnosti. Co si myslíš o tom? Co si myslíš o tom? No prostě se snažíš poukázat na vnitřní krásu každého člověka. Tak to by mě muselo otevřít. Počkej! Peťa měla úžasný nápad na další z fotek, kterou budeme dělat, kdy se shodou okolností otevře. Ale ona sama! Jej! A normálně se koukej okolo a smějí se normálně. Kam okolo? Ty máš jeden z těch nejzářivějších úsměvů, jaký jsem viděl. Můžu se tě pootočit? Tak se drž. Držíš? Držím ještě. No takhle. A ne, zkus se neusmívat jako falešně, zkus prostě se zasmát. No to vždycky funguje. Dvíška. To o sobě nemůžeš říkat. Točit jako, kdo ti tuhle jako blbost dal do hlavy? Tebe ta energie úplně jako sála. Už jenom z dálky a úplně, jo. Přesto čím vším jsi jako prošla, přesto jako jsi schopná jako vyzařovat takový jako vlny úžasný. Jestli ti někdo někdy říkal jakoby nějaký takovýhle, vykašle se na to. To jako vůbec jako nevnímej, protože jsi neuvěřitelná osoba a já jsem strašně rád, že jsem tě mohl potkat. Nebo co budeme dělat? Ne, jako, já bych taky potřeboval jako informace. Ty řekneš, jdeme dělat. Jako, jdeme! A Péťa, co? To je docela dobrý scénář, drahá, to jako fakt cením. Péťu do kuchyně, abych si mohla uřízt nohy. Teda, dělat na video, že si řeže nohy. Co tam sakra děláš, Čiči? Polez dolů. Nevím, prostě nahoře. Jak já máš zatím dojmy z natáčení? Dobré. Super. Tak, musíme dát pryč všechny tenhle ten bordel, co by nám tady mohl zavázet, ten leží pěkně dlouho už. Mm-hmm. Nikdy jsem takhle uklizenou kuchyň naší neviděla. Tady si posadí Péťa a tadyhle to je takový nožiček. To mělo úplně přesně ten sound effect z těch filmů, jak tam je vždycky. OK, můžem. No, mám tě zvednout, nebo to zvládneš? No to je, nevím ještě. Ahoj, Čiči. Zvládnem to? Dobre? Let's go! Let's go! Fakt tam teče voda, jo? Tak to musí být strašně zvláště, fakt jako úplně surrealistický. Takže tady surrealistický. Vyber si, jaký chceš sekáček. Čím si uřízavě tělo dneska? Takže, jsme u další fotky. Počkej, můžu ještě? No, to teď vlastně fascinující, jak teda s tím nožem, no. Takže jsme u další fotky, která teda původně to nemělo být tak strašně morbidní, ale včera na streamu jsme došli k tomuhle názoru. Ty víš, co by bylo vtipný? Ano, že jsou fajn. Kdyby si vzala velký nůž, jako kdyby si krála sebe. No ale to mě napadlo. To je strašně zlý. To mě napadlo jako. Já jsem taková bláznivá v tom, hele. Co by se krájela samo se, ježiš. Jakože já bych tě dala na prkínko normálně. Představ si Péťu na té lince. S nožem jak v ruce. Má nůž v ruce. A seka nohy. Krájí se a sebe. Zbytek jsou moje nohy. A ty budou někde třeba. Takže mě dělat maso. Tak máme Péťu na lince, která si jakoby uřízla nohy. Teďko si meje svůj nůž, utírá si ho a se ti dám... Přemýšlím, jestli tam ještě třeba nedat nějaký toast nebo tak. Na co toast? Nevím. Počkej, cože toast? Na toast, ne. Jako, že by u toho jedla toast? Nebo co? Tak, jo, takhle přesně. Na ten nůž klidně. Jo, a klidně z toho soubradu nahoru, jakože... Jo, takový to, jo, přesně, takový to dextrovský. Počkej. Chceš mít ponožky nebo nechceš?
jdeme na další fotku. Jdeme skáčet. O, bože. O, počkej, počkej. Sakra, ty jsi to fakt jako actual life, abys měla kam dopadnout. Kde je vodíček? Já nebudu. Přišel čas na moje umění, který jsem posledně nějak nezvládla. Kde? No, uvidíš. Aha, super. Ty jsi prosím tě takhle narodila, nebo k tomu došlo v průběhu života? V průběhu života? V 16. V 16? Jsem byla na amputaci. To je vrozená vada, nemoc od dětství. A vysloveně, že? Vysloveně syndrom kaudální regrese. To je nemoc, že od určitého obratle na zadech až po spodek těla mám tělo prostě méně funkční. Co to se kraje? No líčení. Jo takhle ty, aha. Jdeme líčit. Jo, že to modrý líčení, to bude mega. No ještě bych to zvládla, že jo? Chceš mi říct, že chceme udělat linky? Mhm. Byla jsi někým líčená? Mm-hmm. A byl to profík? Dobrý. Tak teď konec to samý. Aspoň si nepřipadám Bobě. Tváříš se dost dramaticky, drahá. Tři, dva, jedna. Škaredé basy. Manko, to ne. Krásné. Slyšíte to, moc si to slyší. Bože. To zvládnu. Chvilka napětí. Jednoduchý. Dobře. Tak. Bo klidně takhle, jo, přesně. Jak? Trošku níž. Jakože je různě ty ruce. Jo, takhle. Takhle tím prstem, když to vezmeš. Tak. Tak. Aby jsi byla ve prostředka a klidně prostrčíš tu hlavu. No tak. Přemýšlím, že bych ještě zkusila takový ty naše klasické fotky, kde svítíme ze předu a ze zadu a prostě uděláme takový to. Víš, co myslím, ne? Mohla bys si vzít nějaký jiný tričko? Tam mám, no. Jo. Dobré? Nice, super. Já padám. Mějte se, ta jsou krásný. Přemýšlím. Promiň. Podívej se na mě. Do toho světla se podívej. Jdeme? Do prdele. Já nechci. Nice. Taká to taky to světlo ze spoda. Myslíš tak? Tak jdeme do vany. Takže teplejší nebo studenější voda? No, teplá. My ostatní jsme teda dávali studenou a tak dáme ti teplou teda, no. Proč to bych zmrzla? Buď ti můžu dát merkinový, který jsou spíš takovýhle. Zvládneš to? Jo. Jak si to oblíká? No to si to ještě na prse a jenom tady takhle za to, zadělají vzadu. Jako je tam pásek nějaký zapínání knoflíčky? Ne. To je zavazat. Normálně zauzlova, hlavně ono to je bereně sladěné. No je, to no. Jsme no. Byli kapus. Prosím? Na vodě. Těšíš se? Aha. Here we go again. Taková moje klasická hláška, here we go again. Tak, my to tady mám taky připravené. Když jsem kupovala ty kytky, já jsem si nebyla úplně jistá, že jako, jestli můžete paní říct, že je budu šmykat do vany, víš, aby jí nebylo líto, že je budu šmykat. A teď je mi jich líto je šmykat. Je jich fakt líto. Já vůbec jako nechci jim ubližovat těm kytkám. Ale docela je kilim, co? Že? Docela je katuju tady. Tak jo, jdeme dál. Povede se to? Jdeš to? Super. Dobré. Super, super. Tak otevři pusu. Pozor, zavři oči, dobré. Máš tu všude chlupy koček. Mám kočky, dělají to. Všude jsou chlupy, všude. Hlavně já si musím držet. OK, zkus se držet. Klauze. Já druhý straně zkus. A nemůže to třeba, kdyby se držela moje nohy? No možná. Až tě nestáhnu sebou. Postav. No, když si jdeme o život obě dvě. Aha. Tak jo, ale potřeba by se potopila trošku níž, takže celá trošku sem. Tak zkusím první fotku, zkus se držet teda od mojí nohy a zkus být víc jakoby tam. Jo, přesně. Yes, to je ono, to je ono. Ono. Jo. Yes. Ty říkaj, já mám kytičku. Jdu prostě takhle na boku. Tady takhle kytičky, různě. Takhle. A já bych dala, můžu jednu? Jeden takový jako delší? Jasně, delší pro sebe. Jo, třeba. Něco prostě takhle tady, víš? Dáš ještě víc těch chytů? Jo,
Oh, počkej! Ty máte psycho. Ty kráso, ježiši, to vypadá tak, oh, můj bože, jo. Pěkné. Ty moje polery. Už se tam sama sobě líbíš, prosím. Dario! To jsem ráda, to byl účel celého našeho hodcení. Od teď by to si začala prohlášovat, že se sama sobě nelíbíš. Výborně. Kytičky. Tak jo, tak... To bychom měli? Tak já mám hotovo. Jsme ready. V pohodě? Zlato s těma máskama? Ano. A já? Ty jsi týkon rozkošná. Tak jo, můžem. A jsme na konci tohle videa. Jsem strašně ráda, že jsi za mnou přijela a že jsme fotili tyhle ty fotky. Jak se cítíš? Úžasný. Jsem zvědavá, jak dopadly, protože sami ještě nevíme. Vy už to víte samozřejmě. Napište mi do komentáře, která z těch fotek se vám líbila nejvíc. Nezapomeňte nás sledovat na Instagramu, na TikToku. A mě samozřejmě taky na TikToku. A taky na YouTube, kde právě teď koukáte, tak hoďte odběr, jestli chcete vidět víc takovýchhle videí. A když dáte like, tak budu vědět, že takovýchhle videí máme točit víc. Jo, moc děkuji kameramanovi Martinkovi tadyhle, který s náma tady byl celou dobu. Přesně tak. Mějte se hezky a čau. Papa. Papa. Chceš nám ještě něco povědět?